Tak začneme naše studium zase kratičkou modlitbou. Hospodine náš Pane, děkujeme ti za to, že můžeme nyní společně se soustředit, naslouchat a přemýšlet. Děkujeme ti za to, že nás k tomu voláš. Děkujeme ti za to, že nám otevíráš srdce. Chceme ti říct, že se rádi klademe do tvých rukou. Amen. Máme před sebou dneska 6. kapitolu knihy Jozue. Provedeme zase kratičkou rekapitulaci. Je to kniha, která popisuje události spojené se vstupem do zaslíbené země pod vedením Jozueho. Je to kniha, která popisuje život druhé generace Izraelců, kteří vyšli z Egypta, generace, která se narodila na poušti a poučila se z těch chyb, které udělala ta generace předchozí. Je to kniha, která popisuje události vlastně nového věku, protože z té pouště přešli do zaslíbené země a do něčeho, kde budou žít, co dostali od Hospodina, a učí se do toho vstoupit a učí se v tom žít. Učí se takovým principům, jak žít v tom novém, co od Hospodina přichází. Kvůli tomu jsme se rozhodli si tu knihu číst, protože vlastně máme pocit, že i my procházíme něčím do něčeho nového, v čem neumíme žít, a zkoumáme ty principy, které boží lid zjistil, že fungují, a nechával to předávat v té knize Jozue dalším generacím, aby se z toho poučili a pochopili, na čem záleží. V první kapitole jsme se věnovali Hospodinovu výroku, kterým Hospodin vlastně uvádí Jozueho do jeho role a dává mu úkol, co od něj bude očekávat. A my pod dojmem toho studia té první kapitoly si všímáme nejenom obsahu toho sdělení, ale všímáme si také formy toho sdělení. To znamená nejenom toho, co je tam napsáno, ale také toho, jak je to napsáno. Proto vás upozorňuji neustále, kde tam mluví Hospodin a jaké to má následky. Jo? Druhá kapitola souvisí s tou první, ale obsahuje příběh, ve kterém je hlavním sdělením vyznání Rachab, obyvatelky Jericha, která vlastně dává najevo, že se tím připojuje vlastně k tomu izraelskému národu. Třetí a čtvrtá kapitola obsahovala 3 Hospodinovy krátké výroky v Gilgálu nebo u Gilgálu, ve kterých Hospodin jednak oznamuje, že Jozue ho vyvyšuje, a jednak ho instruuje o tom, jak překonají nepřekonatelnou překážku, která je mezi nimi a zaslíbenou zemí, a to je rozvodněný Jordán. 5. kapitola, kterou jsme se zabývali minulé, tak obsahuje 2 Hospodinovy výroky. Já jsem to řekl špatně. Ta 3., 4. kapitola obsahuje 3 Hospodinovy výroky u Jordánu a u Gilgálu jsou 2 výroky v té 5. kapitole. To řekl přesně. A jeden ten výrok se týká obřízky, o ní jsme mluvili, o jejím významu. A druhý výrok se týká něčeho, co není dostupné zraku, co není dostupné lidské zkušenosti, čemu je třeba jenom věřit. Dnes jsem od vás odvalil egyptskou potupu, říká Hospodin, to znamená, nastalo něco, co vy si nemůžete ověřit, ale je to skutečností, i když vy o tom vlastně nevíte nic jiného, než to, co jsem vám říkal, jako by ten Hospodin tady sdělil. O všem jsme mluvili, všechno jsme si promýšleli, takže dneska budeme pokračovat a začneme 13. veršem 5. kapitoly, protože my jsme to minule dočetli do toho 12. verše, a
budeme číst od 13. verše 5. kapitoly až do konce kapitoly 6. A budeme číst oddíl, který obsahuje 3 Hospodinovy výroky u Jericha. Jo? Když byl Jozue u Jericha, rozhlédl se a hle, naproti němu stojí muž a má v ruce tasený meč. Jozue šel k němu a zeptal se ho: Patříš k nám nebo k našim protivníkům? Odvětil: Nikoli. Jsem velitel Hospodinova zástupu. Právě jsem přišel. I padl Jozue tváří k zemi a klaněl se a otázal se: Jaký rozkaz má můj pán pro svého služebníka? Velitel Hospodinova zástupu Jozuovi odpověděl: Zuj si z nohou opánky, neboť místo, na němž stojíš, je svaté. Přerušilo se to. A Jozue tak učinil. Jo, tady se zastavíme na chvilinku a řekneme si, co je tady vlastně napsáno. Začíná to zvláštní informací, kterou překladatelé nezohledňují právě kvůli tomu, aby ten překlad byl hladký, ale která je z teologického hlediska nesmírně zajímavá. A stalo se, když Jozue byl v Jerichu a nese svoje oči a vidí, a hle, muž stojící proti němu a meč plápolající v ruce jeho. To, co je tam teologicky nesmírně zajímavé, je, že ten Jozue stojí v Jerichu. Hebrejština umí vyjádřit předložku u, to znamená, když někdo je vedle něčeho, u něčeho, v blízkosti, ale tady použije předložku v, to znamená, Jozue je v Jerichu. Tady se nám začíná naše perspektiva jaksi lámat, neboli to, co se tady popisuje, vlastně pokračuje v tom, co jsme si už uvědomili v tom předchozím textu, že se tady děje něco, co není úplně racionálně dostupné. Trošku to připomíná, jestli si vzpomenete na 2. knihu královskou, Elíšovy příběhy. Elíša, prorok, je velmi nebezpečný pro syrského nebo aramejského krále. Je nebezpečný tím, že ví všechno, co ten syrský aramejský král chce podniknout proti Izraelcům. To je tomu syrskému králi strašně nepříjemné. A tak vypravil vojenskou jednotku proto, aby toho Elíšu chytla, zajala a odvedla do té Sýrie. Protože Elíša tím, že to ví, tak instruuje toho svého izraelského krále o tom, co ho čeká. A tím pádem ten aramejský král nemůže ty Izraelce porazit. Rozumíte? Takže syrský aramejský král vypraví jednotku do té vesničky, kde bydlí ten Elíša. Jednotka je poměrně veliká, takže ta jednotka tu vesničku obsadí. Jo, obyvatele to mají spočítaný. Elíša spí. Jeho sluha ho zbudí a říká, je s náma zle. Jsme v háji. A Elíša mu říká, neboj se, pomodlí se, požádá Hospodina, aby tomu sluhovi otevřel oči. On mu otevře oči a najednou vidí to, co neviděl. Že tam je nějaký pahorek, na kterém je armáda, která je neviditelná. A v čele té armády je ten Elíša. Rozumíte? Takže jsou tam 2 věci strašně zajímavé. Je tam armáda, která je neviditelná, něco jako mladiští rytíři, a která teda není vidět očima. A pak je ten Elíša na 2 místech. On stojí vedle toho sluhy, ale současně je velitelem té armády, která tam samozřejmě bude bojovat. Dopadne to velmi kuriózním způsobem, že oni jsou zajati, ti vojáci syrští jsou zajati, pohoštěni izraelským králem a odvedeni zpátky do Sýrie. Bitva prostě probíhá podle úplně jiných regulí, než by vojáci předpokládali. Jo, ale proč vám to říkám? Jozue je v Jerichu.
ale on ve skutečnosti v tom Jerichu dosud není, protože to Jericho není dobyté. Jo? Ale tady prostě jsme konfrontováni s tím, že se jakoby prolomila do té dostupné reality, se vlomila realita, která není dostupná, kterou nikdo jiný neví. Jenom ten vypravěč toho příběhu tady říká, že už ten Jozue je někde jinde. Jo? Že už je prostě jakoby časově dál, anebo místně tam, kde vlastně by teoreticky být vůbec neměl. Je ve dvou realitách, tak jako byl Elíša. Ten muž, který tam stojí s tím Jozuem, je popsán slovesem, kterým se obvykle popisuje Hospodin, aktivním participiem. Elíša neví, před kým stojí. Jo? Neví, před kým stojí. Nerozpoznává ho, vidí tam jenom muže. A ptá se ho, co seš zač? Ekumenický text nám říká, patříš k nám nebo k našim bojovníkům, a dozvídá se, že nepatří ani k nám, ani k našim bojovníkům, protivníkům. Je úplně někdo jiný. Je velitel zástupu Hospodina. A my ze Starého zákona známe formulaci Hospodin zástupů. A ten výraz zástup je vojenský termín, který označuje armádu. Já jsem velitel armády a teď my nevíme, jak přeložit ten výraz Hospodin. Může se to přeložit logicky, já jsem velitel armády Hospodinovi, anebo já jsem velitel armády, to je Hospodin. Protože velitel té armády je Hospodin. Nikdo jiný. Jo, tady se zase dozvídáme, že se Jozue setkává s někým, v kom zpočátku vidí jenom člověka, ale po té informaci, kterou se dozvídá, tady ví najednou, že stojí před Bohem, který k němu přichází v podobě muže. Přišel sem a jakmile se to dozví, tak to s ním sekne vozem. Tenhle ten motiv se objevuje i v Novém zákoně. Jo, všimněte si ho tam, že když se lidé dozvěděli, že mají co dočinění s Ježíšem, ve kterém přišel Bůh, padli na zem. Jo, položilo je to. Tady máte dvě myšlenky, které to zdůrazňují. Jozueho to porazilo, padl na zem. To není výpověď o činnosti, kterou on by se rozhodl udělat. Jo? To je výpověď o činnosti, které se stal účastníkem. To bylo tak silné setkání, že to s ním praštilo vozem. A to, co on se rozhodl udělat, jeho to srazilo na tvář. To, co on se rozhodl udělat, je, že se klaní. Jo, takže on je na zemi, ale on už se nemůže klanět, když je na zemi. Klanět se může tehdy, když si na tu zem lehne, protože klanět se znamená lehnout si na zem, břichem k zemi, tváří k zemi, roztáhnout ruce na důkaz toho, že jsem zcela bezbranný, vydaný šanc tomu, komu se klaní, komu se odevzdávám. Jo, takže když potom tam máme napsáno, že se klaněl, tak to znamená, že ho do této polohy uvedl Hospodin, seklo to s ním, ale on v této poloze se tomu odevzdal. To znamená, on se chová před tím knížetem zástupu jako před Bohem. Takhle se člověk chová před Bohem. Tohle ten typ klanění je výpověď o úctě, kterou projevuje člověk Bohu. To je další signál, další z několika signálů, že se tady ten muž setkává vlastně téměř přímo s Hospodinem. A Jozue to ví, protože Jozue je prorok. To jsme si řekli. A Jozue se ptá, to je druhá jeho řeč. Ekumenická Bible má jaký rozkaz? Má můj pán pro svého služebníka v tom 14. verši. Co můj pán je mluvící ke svému služebníkovi, je doslovný překlad.
můj pán, to je jeho pán, to znamená ten, komu se odevzdal. Pán je ten, komu podléhám, to znamená, kdo o mě rozhoduje. V jehož jsem moci. Jo? Ten, kdo mnou disponuje. Kdyby tím pánem byl ten muž, tak řekne, co máš pro svého služebníka. Ale on oslovuje Hospodina. On ví, že v tom muži k němu přichází Hospodin a tak to řekne opatrně a obecně, neosobně, co můj pán bude mluvit. To znamená, jsem připraven. Tohle to zase známe z jiného příběhu, tohletu zkušenost, a sice z příběhu mladičkého Samuela, který je v noci probuzen, neví kým vůbec, podobně jako tady Jozue neví, kdo to je zpočátku, a tam ho instruuje Élí až po třetí, nebo kdy ho probudí, jestli co potřebuje, tak ho instruuje o tom, že asi se setkává s Hospodinem a má mu říct, jsem tady, poslouchám, řekni, co chci říct. To tež říká ten Jozue. Jo, reakce je teda úplně stejná. Jsou před Hospodinem a očekávají Hospodinovo slovo. A ten muž, který tady, nebo skrze kterého tady přichází Hospodin, promluví k Jozuovi a dá mu pokyn. Zuj svou obuv ze své nohy, protože místo, kde ty stojíš, na něm, a tady je další teologická zajímavost, posvěcující je on. A Jozue tak učinil. To Jozue tak učinil tak, zase nám připomíná to, co jsme si už řekli, že je popsáno v první kapitole první knihy Mojžíšovy v tom stvořitelském hymnu, kde Hospodin něco řekne a vypravěč vás ujistí, že tak, jak to Hospodin řekl, tak se to stalo. A stalo se tak. Jo? Tady máte a učinil tak. Takže ta reakce, nebo ta formulace, kterou tady ten vypravěč ukončuje ten druhý Hospodinův výrok, ta vlastně čtenáři, který zná ten mechanismus, ukazuje, že se tady setkal skutečně s mluvícím Hospodinem. A ten rozkaz je zajímavý. Jozue z tohohle výroku, z těchto dvou výroků se dozvídáme, že Jozue není velitele té armády. Ono to zpočátku tak vypadalo, že on bude velet a dovede tam ty Izraelce. A on se tady setkává s jinou skutečností, že tím velitelem je někdo úplně jiný. To znamená, že Jozue tady nerozhoduje jako ten velitel. Jozue je jeden z těch, kteří musí poslouchat toho velitele a musí dělat to, co ten velitel určí. Musí se chovat tak, jak to ten velitel nařídí. A velitel mu nařídil sundat si boty. Takže on musí prostě do toho boje vstupovat bosý. Ohrožený, bosý, že jo, nechráněný. Můžeme nad tím přemýšlet, co všechno může znamenat ten pokyn sundat si boty. Možná ale stačí jenom si říct, že stejný pokyn dostává jeho předchůdce a učitel Mojžíš, když se poprvé setká s Hospodinem napřímo u hořícího keře, tak dostane také pokyn, zuj si boty. Takže to zutí bot je vlastně výraz přípravy k tomu, co se bude dít. Teď je potřeba, aby si se choval tímto neobvyklým způsobem. Jozue je ve stejné situaci. Jo, vstoupil jakoby do stejné situace jako Mojžíš. Zuj si obuv, kterou máš na své noze, a ten pokyn je formulován jako teze, ke které je připojen argument, proč to máš udělat, důvod, co je příčinou toho, že musíš si sundat boty. Ekumenická Bible to překládá, neboť místo, na něm stojíš, je svaté. To je logické. To místo je svaté tím, že tam je někdo, kdo je svatý. To místo není svaté samo sebou. Svatá místa patří k tomu neizraelskému náboženství. Jo? V tom neizraelském náboženství to jsou místa, ve kterých je ta svatost nějak přítomná. Sama sebou, kdežto tady je ta svatost spojená s tím, kdo je svatý. A to je právě ta druhá teologická zajímavost. Místo, na němž ty stojíš,
Doslovný překlad má on, ten posvěcující je on. Tam jsou dvě hebrejská slova, jedno je aktivní participium a jedno je osobní zájmeno. A obě ta slova unisono v tomto typu literatury odkazují na Hospodina. On je zájmeno, kterým se vypovídá většinou o Hospodinu, a posvěcující je někdo, kdo může být jenom Hospodin. Posvěcovat může Hospodin. To je známé i z Pentateuchu. Takže když to ekumenický překlad překládá s tím důrazem na to, že svaté je místo, tak nám to zesrozumitelňuje, ale současně nás ochuzuje o další rozměry toho sdělení. A tím dalším rozměrem toho sdělení je, ty musíš tu obuv zout, protože tam, kde stojíš, tam je ten posvěcující, to znamená Hospodin. Před Hospodinem musíš mít zutou obuv. Tam, kde Hospodin mluví, kde Hospodin je a mluví, tam musí být prostě bez bod. Tak, takhle začíná. Tohleto je úvod, uvedení do svaté války. A ta bude popisována v té 6. kapitole. Svatá válka, dobytí Jericha je vlastně typ svaté války, je to takový modelový příklad té svaté války. A teď před tou bitvou se Jozue seznámil s velitelem té bitvy, to znamená s Hospodinem a s pokynem, který ten velitel má pro toho Jozueho. Pak bude mít ještě Hospodin pokyn pro Izraelce. Izraelci do toho půjdou podle Hospodinových pokynů a Jozue do toho jde také podle Hospodinových pokynů s tím, že Jozue ví, že tam je přítomen nějaký velitel, který prostě velí Hospodinovu vojsku a díky tomu vlastně to vítězství bude Hospodinovo. To ten Jozue už dopředu ví. Když tam je velitel Hospodinova vojska, tak zvítězí Hospodin. A pak samozřejmě i všechno, co získá tím vítězstvím, patří Hospodinu. Že? To je zákon toho starověku, že vítěz v té bitvě bere všechno. Hospodin už je vítěz a bere všechno. To se ale dozvíme na konci té 6. kapitoly teprve, bychom nepředbíhali. A teď přichází ten popis, jak ta svatá válka probíhá. Já jsem použil termín svatá válka a musím ho jenom kratičce vysvětlit. Ve starověku, v mimoizraelském prostředí se výraz svatá válka užíval pro takový typ války, která se vedla ve prospěch Boha, jehož ta komunita uctívala. Jo? Aby se rozšířila jeho vliv, jeho sféra působnosti. Kdežto ve Starém zákoně ten termín svatá válka se používá pro bitvu, kterou vede Hospodin, která se vede podle Hospodinových instrukcí s předem známým výsledkem. To je jeho bitva. Svatá válka je válka svatého. Jo, to znamená, že vlastně všechno v té válce se děje podle toho, jak to určuje Hospodin. Ve smyslu několika formulací, které známe jak z Pentateuchu, tak potom se je dozvíme i z knihy Jozue z 10. kapitoly, ve smyslu formulací, které zní Hospodin bude bojovat i za vás. Ten, kdo bojuje, je Hospodin. Jo, to bude v té 10. kapitole. A tady ještě to není. Takže když jsem použil ten výraz svatá válka pro dobytí Jericha, tak my si tady budeme všímat toho, jakým způsobem Hospodin tu bitvu vede. A zase, my ten příběh známe. Ten pro nás není ničím neobvyklý. My si ale musíme všimnout způsobu, jak je ten příběh psaný. Na to vás upozorním dřív, než si to přečteme. V čele toho příběhu je Hospodinův výrok a celý ten příběh je vyprávěn jenom jako realizace Hospodinova výroku. Ten výrok realizuje Jozue a pak ho realizují lidé a vypravěč popisuje, co Hospodin řekl a jak na to ti posluchači reagovali. Jo, toho zajímá. Tohle je jeho záměr. Jeho záměr není popsat tu bitvu, ujistit nás o historicitě té události. Jeho záměr je ukázat, jakým způsobem Hospodinovo slovo určuje ty události
a co se děje, pokud jeho lid má vůli tomuto slovu se vystavit a žít v silovém poli tohoto slova. Co se s tím lidem bude dít a co se bude dít i mimo tento lid. Ty události tedy určuje Hospodin a určuje tím, co řekne. Takže to můžeme říct ještě jinak. Události určuje Hospodinovo slovo. Všechno bude tak, jak to ten Hospodin řekl. Tady to je samozřejmě závislé trošku na tom Jozuem a na tom lidu. To znamená, pokud oni budou ochotní se tomu vystavit, tak to takhle bude vypadat. Teď jsme si řekli tu formu, teď si přečteme ten příběh. Jericho se před Izraelci důkladně uzavřelo. Nikdo nevycházel ani nevcházel. Ale Hospodin Jozuovi řekl, hleď, vydal jsem ti do rukou Jericho i jeho krále s udatnými bohatýry. Vy všichni bojovníci obejdete město vždy jednou kolem. To budeš dělat po 6 dní. 7 kněží ponese před schránou 7 šófarů z beraních rohů. 7. dne obejdete město 7krát a kněží zatroubí na šófary. Až zazní táhlý tón z beraního rohu. Jakmile uslyšíte zvuk šófaru, vyrazí všechen lid mohutný válečný pokřik, hradby města se zhroutí a lid vstoupí do města každý tam, kde právě bude. To je Hospodinův výrok. Možná se tady na chvilinku zastavíme. Ten Hospodinův výrok má komické rysy. A ty komické rysy dopředu schazují hrůzu z té události. Velmi humorným způsobem jim sděluje, jak ta bitva bude probíhat. A přitom oni stojí vlastně nevycvičení proti pevnosti, která je nedobytná a plná dobře vycvičených vojáků. Hospodin takovým velmi legračním způsobem jim popisuje, jak ta opevnění a ta vyzbrojenost těch Jerišanů jim nebude vůbec nic platná. A ta komika je tam vyjádřena několika způsoby. Třeba tím, že ten Hospodin řekne, už jsem vám to vydal do rukou. Tohle je od překladatelů ekumenického překladu velmi nádherná formulace, protože oni použijí minulý čas pro budoucí událost. Logicky by měli použít budoucí čas. Vydám. Oni použijí minulý čas. Hebrejština je mimo časy, takže to je záležitost těch překladatelů. Ale to udělali, to je výborný důraz. Takže už to mají, vlastně bitva je rozhodnuta. Vypravěč vás upozorní, že to město se navíc ještě víc opevnilo, než bylo opevněné. Nám to po té pandemii, kterou jsme prožili, může něco připomínat, že ta formulace nikdo nesmí vycházet ani vcházet. Ve snaze zachránit si život. Když nebudeme vycházet a vcházet, tak si určitě ten svůj životek zachráníme. Ukazuje se v tom příběhu, že ne. Ale napřed se soustředíme na ty komické rysy. Jeho krále i s udatnými bohatýry. Bohatýři už jsou teď ve vašich rukou. Z Hospodinovy perspektivy to tak je. Z jejich perspektivy to tak ještě není. Ale už jsou ti udatní bohatýři zcela bezmocní. Jo? Jejich udatnost je k ničemu. Vy všichni bojovníci, vy jste taky bojovníci, sice ne tak udatní, to tam není řečeno, ale vy jste bojovníci. A teď my, když si vzpomeneme, jakým způsobem se ta bitva vede, že oni tam jenom pochodujou, řvou a troubějí. A on jim řekne bojovníci, místo by řekl můj lid třeba, nebo muži. Jo? A on řekne bojovníci, jak bojujou? Tím, že chodí a mluvějí, řvou, troubějí. Co to je za bojovníky? Obejdete město a teď ta bitva, že je popisována jako 7denní záležitost, ve kterém nedochází k ničemu jinému, než každý den k obcházení města.
troubení na šofára. Poslední den 7krát se to město obejde a pak se spustí válečný pokřik. Takhle ta bitva bude vypadat. To je divná bitva. Takhle ty bitvy ale budou vyprávěny, takhle ty svaté války budou vyprávěny i v jiných příbězích, třeba u Gedeona, že? Ale to necháme stranou. Hospodin jim tu bitvu popisuje v kontextu se 7denním týdnem. Oni znají 7denní týden, že 7 dní, 6 dní je jiných a 7. den je taky jiný. 6 dní dělají pořád stejné věci. 7. den dělají jinou věc. 7krát obejdou, spustí válečný pokřik a hradby spadnou. Ten 7. den je jiný. Já to tady zdůrazňuji proto, že 7. den je bohoslužba. To, co se tady odehrává, je vlastně jedna velká bohoslužba, takové procesí bohoslužebné. Oni vlastně bojují tím, že uctívají Hospodina. Uctívají ho tím, že dělají to, co ten Hospodin jim říká, že mají dělat. Uctívají ho v den, kdy on má být uctíván a způsobem, jakým on má být uctíván. Tady se spojuje něco, co ten starozákonní člověk znal, ale co dnešní čtenář nezná, že rozdíl mezi bitvou a bohoslužbou je velmi malý, protože při bohoslužbě se bojovalo a při bitvě se uctíval Hospodin. My to dneska máme úplně oddělené. A dokladem, že to bylo propojené, je spousta vojenských termínů, kterými se popisují bohoslužebné chování. Třeba zrovna ten termín toho klanění se. To je vojenský termín, kterým vlastně poražený voják holduje veliteli vítězné armády, co mu dává k dispozici. Jo, oni to převzali do popisu bohoslužebného chování. Takže to, co je tady popisováno, to je bohoslužba. A ta bohoslužba je stanovená Hospodinem a nemá jiný význam, než že mají plnit pokyny, které jim Hospodin dává. Nic jiného v tom není. Že jde o bohoslužbu, dokládá přítomnost kněží, přítomnost truhly smlouvy a přítomnost šofarů. Šofar je hudební nástroj z braního rohu, na který se při bohoslužbě troubí podle určitého řádu, který je popsán v 10. kapitole 4. knihy Mojžíšovy. Jo, takže jsou tam bohoslužebné zvuky, bohoslužebné předměty a postavy, které jsou spojeny s bohoslužbou, to je kněží. Truhla, kterou tam mají s sebou a která už byla přítomna i při přechodu Jordánu, je vnímána v Tanachu jako trůn Hospodinův. Hospodin trůní na té truhle, takže oni, když chtějí přijít za Hospodinem, tak jdou k té truhle smlouvy. Takže vlastně, když se mluví o tom, že tam ti kněží nesou tu truhlu, tak pro ty Izraelce je to výpověď o tom, že v té bitvě je přítomen Hospodin. Je tam přítomen neviditelně. Vzpomeňte si na příběh, kdy Izraelci prohráli bitvu s Pelištejci na počátku první knihy Samuelovy a usoudili, že tu bitvu prohráli proto, že v té bitvě nebyla přítomna truhla. To znamená, že neměli sebou Hospodina. Tak si za velkého halasu přivezli na bojiště truhlu. Ten halas byl tak veliký, že to slyšeli Pelištejci a rozklepali se jim kolena. Že pochopili, oni si sebou teď přivezli svýho boha. Je s náma konec, řekli si Pelištejci. Ale nevzdáme se tak snadno. A šli do té bitvy znova, ty Pelištejci, a znova vyhráli nad těma Izraelcema. Ale já to říkám jenom proto, že jak ty Pelištejci, tak ty Izraelci z přítomnosti té truhly usoudili, že ten Bůh je tam s nima. Tady také. Jo? Tady je ten Hospodin jakoby přítomen právě prostřednictvím té truhly. Důležité je ale tady si všimnout, jak Hospodinu záleží na tom pohybu a na zvucích. Máte tam
šofary, které vydávají zvuky. Ty zvuky vydávají kněží na ty šofary a pak tam bude lid, který spustí válečný pokřik, neboli to je bitevní nástroj. Oni bojují zvukem. Nikoli nějakým infrazvukem nebo ultrazvukem, který by ty hradby rozleptal tak dlouho, že by tam vydávali ty infrazvuky, až by najednou ty kameny se tam začaly pohybovat a ty hradby spadly. Tohle je nesmysl. Tady se chce zdůraznit, že prostě tak chatrný nástroj, jakým jsou zvuky, tady rozhodne bitvu proti nedobytnému městu. A ta bitva proti nedobytnému městu je vlastně typem pro všechny bitvy, které oni svedou potom v té zaslíbené zemi. Jakmile padne Jericho, tak v podstatě mají ten Kenán v kapse. Jo, to Jericho je tam nejmocnější pevnost. Ale důležité je, že se to bude vést zvukem vydávaným na Hospodinův pokyn, což je variace toho, že vlastně všechno, co se v tom božím lidu bude dít, ale co se tam děje, je ovlivňováno zvukem, který vydává Hospodin. Takže Hospodin vydává zvuk, oni podle toho zvuku žijou, oni začnou vydávat zvuk a začnou se dít veliké věci. Důraz je na ten zvuk. Zvuky mají velký význam. To je jiný příběh nebo jiná zkušenost nebo jiná varianta zvuku, který vydala Rachab v té 2. kapitole a který rozhodl o její záchraně. Protože vyznala svou víru, vlastně to je zvuk, který z ní vyšel a ten zvuk ovlivnil její budoucí život. Tak, přečetli jsme si Hospodinův výrok a teď budeme sledovat, jak vypravěč popisuje reakci na ten Hospodinův výrok. To znamená, co s těma Izraelcema a s Jozuem ten Hospodinův výrok udělal, jak na to oni budou reagovat. Jozue, syn Núnův, 6. verš, povolal kněze a nařídil jim: přineste schránu smlouvy a 7 kněží, ať nese před Hospodinovou schránou 7 šofarů z beraních rohů. To je citace toho Hospodinova výroku. On to poslal dál. On na to reaguje tím, že jedná tak, jak Hospodin říká a cituje to, co Hospodin říká. Druhá řeč Jozueho v 7. verši. Lidu řekl: pojďte a obcházejte město a ozbrojenci, ať se ubírají před Hospodinovou schránou. Opět citace Hospodinova výroku. Jo, opět jim to jenom posílá dál. Takže on to přijme a pošle. Tohle to dělají proroci. Že přijmou a pošlou, akorát on jim to pošle v takové podobě, aby oni věděli, co si mají konkrétně počít. On jim prakticky řekne, co mají dál dělat. Teď si všimněte, že ten vypravěč v tom 8. verši znovu vás ujistí, že se stalo to, co ten Jozue lidu nařídil. Na konci 5. kapitoly to bylo taky tak, že Jozue tak učinil, kníže pronesl větu, Jozue učinil to, co ten kníže řekl, a teď znova. Hospodin pronesl, Jozue to zopakoval a stalo se, jak Jozue nařídil. Ve skutečnosti, jak nařídil Hospodin. Všímáte si toho, jak vypravěči záleží na tom, abychom to nepřehlédli, proto to opakuje. Nemusel by to opakovat, protože ono to z logiky toho příběhu vyplývá zcela přirozeně, že to dělá tak, jak to ten Hospodin nařídil. Ale on speciálně a podruhé vás na to upozorní, že se děje to, co ten Hospodin říká. 7 kněží nesoucích 7 šofarů z beraních rohů se ubíral před Hospodinem a troubil na šofary a schrána Hospodinovy smlouvy šla za nimi. To je řeč vypravěče, to už není řeč Jozueho. A vypravěč zase opakuje to, co řekl Hospodin. Tak, jak to ten Hospodin řekl, tak to ten vypravěč opakuje a opakuje to, protože ty lidi to dělají. On popisuje, co lidi dělají. Takže ty lidi uskutečňují Hospodinův výrok. Na nich se to slovo, které Hospodin pronesl, stalo tělem. Oni to slovo zviditelnili. Tím, že podle něj jednali, tak ho zviditelnili. Jo? Na nich je vidět, co Hospodin říkal.
Tohle je princip, podle kterého máme žít dodnes. Na nás má být vidět, co Hospodin říká. My máme to jeho slovo stělesňovat. A zejména v té nové skutečnosti, do které vcházíme. Jo, ten princip toho našeho vztahu s Hospodinem spočívá v tom, že my žijeme podle toho, co on říká a stělesňujeme to, co on říká. Teď jsem to pokusil se přetáhnout do toho našeho kontextu. Ale vracíme se zpátky do toho příběhu. Ozbrojenci šli před kněžími troubícími na šofary a shromážděný zástup šel za schránou. Šli a troubili na šofary. Troubili, protože to řekl Hospodin, protože troubení na šofar je vždycky nějaká forma mobilizace, když měla schrána se zvednout a dát se na pochod na poušti, tak se troubilo na šofar. Když se svolávalo k bohoslužbě, se troubilo na šofar. Když byl den smíření, se troubilo na šofar. Když byl nový rok a tak dále. Jo? To jsou všechno bohoslužebné události, takže když kněží troubí na šofar, tak se tím prostě dává nějakým signálem najevo, že se bude něco dít. Šofar, troubení na šofar je signál. Jozue lidu dále přikázal: zdržíte se válečného pokřiku, ani nehlesnete, ani slovo nevyjde z vašich úst až do dne, kdy vám nařídím, strhněte pokřik, pak strhnete pokřik. Tohle jim taky ten Hospodin říkal. Zase jenom cituje to, co ten Hospodin už pronesl. Mluvit budete až 7. den. Do té doby vy budete mlčet a kněží budou jenom troubit. Vy teď mluvit nesmíte. Teď není prostor pro to, abyste mluvili. Co nám to připomíná? No, připomíná nám to v Novém zákoně. Přece máte, myslím, několik příběhů, ale není jich moc, jak Ježíš udělal zázrak a těm protagonistům toho zázraku zakázal o tom mluvit. Ale pro ně ta zkušenost byla tak silná, že ten zázrak neposlechli, mluvili o tom a on už do toho místa nemohl vejít. Oni mu to zkazili. Tím, že o tom žvanili, tak mu to zkazili. On věděl, kdy je třeba mluvit, protože když zase uzdravil toho posedlého Gadarenského, jak z něj vyhnal ty démony, tak on chtěl jít s ním, s Ježíšem. On mu říká, ne, zůstaneš tady a budeš o tom mluvit. Ježíš ví, kdy se má mluvit a kdy se má mlčet. My to nevíme. My musíme jenom poslouchat, kdy on nám řekne, že máme mluvit a kdy on řekne, že máme mlčet. Jo, a tady jim ten Jozue vlastně hodně silně zdůrazňuje. Jo, všimněte si, že to říká s velikým důrazem. Zdržíte se, ani nehlesnete, ani slovo nevyjde z vašich úst, až do dne, kdy vám nařídí. Jo? A oni ho poslechli. Jim to nedělalo problém. Se zdržet mluvení. To, že mluvíme a máme mluvit, to je jaksi pro nás mnohem přirozenější, než to, že máme mlčet. Ale vrátíme se zpátky do toho našeho příběhu. Jozue, respektive vypravěč, popsal události prvního dne. Na jeho pokyn obešla Hospodinova schrána město jednou kolem. Pak šli do tábora a v táboře přenocovali. První den se dělo to, co Hospodin řekl. Popisuje to Jozue, popisuje to vypravěč, 2 svědkové nám to popisují, Jozue a vypravěč. A my vidíme, že ten Hospodinův lid se přesně zařídil podle toho, co od Hospodina slyšel. Ale zatím nemá to žádný efekt. Zatím se nic neděje, oni si nemohou ověřit, že to má nějaký smysl. Den je dlouhá doba. Začasného jutra, to znamená druhý den, přinesli Jozue a kněží Hospodinovou schránu. 7 kněží neslo před Hospodinovou schránou 7 šofarů z beraních rohů a za pochodu troubilo na šofary. Ozbrojenci šli před nimi a shromážděný zástup šel za Hospodinovou schránou, šli a troubili na šofary. I druhého dne obešli město jednou a vrátili se do tábora.
Podívejte se, kolika slovy ten vypravěč popisuje, že se dělo přesně to, co se dělo ten první den. Nám by stačilo, ale kdyby nám řekl druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý den udělej to tež co první den. Ale on ne. I přesto, že ten papír je drahý, tak on tady si dá záležet na tom, abychom my, posluchači toho textu, viděli, že i ten druhý den se dělo to, přesně to, co ten Hospodin říká. To znamená, že on znova, ten vypravěč znova tu událost popisuje pomocí termínů, které pronesl Hospodin ve svém výroku, aby ukázal, že tak, jak to ten Hospodin řekl, tak se to děje. A teprve potom je tam věta, to dělali po 6 dní. Jo? Má o nás vysoké mínění. Kdyby nám nedůvěřoval, tak nám každý ten den takovým způsobem popíše. Ale on důvěřuje, že jsme pochopili, že to opravdu takhle probíhalo těch 6 dní, tak to shrne do této věty. A přechází na 7. den. 7. dne začasného jítra, hned jak vzešla jitřenka, obešli město týmž způsobem 7krát. Teď, kdyby náhodou to někdo nepochopil, co se tady řeklo, tak vám to ten vypravěč zopakuje znova. Jen onoho dne obcházeli město 7krát. Jo? To je ale princip, kterým se pracuje v tom Starém zákoně. Když se chce něco zdůraznit, aby ten posluchač nebo čtenář věděl, že to nesmí přeslechnout, tak se mu to zopakuje. Ono to platí svým způsobem dodnes. Jo, takže vypravěč nám tady 2krát řekne, že obešli město 7krát, protože takhle to řekl Hospodin. 7. dne obejdete město 7krát a kněží zatroubí na ty šofary. A vypravěč řekne 2krát, že to tak udělali. Zase se stalo to, co ten Hospodin řekl. Když obcházeli po 7, zatroubili kněží na šofary, tak jak to řekl Hospodin, a Jozue lidu nařídil. Teď máme citován ten Jozuův výrok, co jim k tomu řekl. On jim vlastně vysvětlil znovu, co se bude dít. Strhněte válečný pokřik, neboť vám Hospodin město vydal. On je na to upozornil v tom 10. verši. Strhněte, pak vám nařídím, strhněte pokřik, pak strhnete pokřik. Jo? A teď jim to nařídil, jak to řekl Hospodin. Vyrazí všechen lid mohutný válečný pokřik, 5. verš. Takže stalo se to, zase, jak to Hospodin řekl. Jozue k tomu dodá, Hospodin vám město vydal, protože tak to řekl Hospodin na počátku toho svého výroku. Hleď, vydal jsem ti do rukou Jericho, už to je vaše. Jozue to ví o týden dřív. Oni se to dozvědí teď. Už je to zase hotová věc, ten minulý čas vyjadřuje, že už to máte. A teď k tomu Jozue připojí komentář pro ty, kteří neví, co se to vlastně děje a neví, jak by se to měli zachovat. Ten komentář spočívá v myšlence, že ta bitva není vaše. Vy nejste vítězi v té bitvě. To je Hospodinova bitva, on je vítěz. A všechno, nad čím zvítězí, patří jemu. To je jeho. Proto se používá ve Starém zákoně výraz klatý. Klatý znamená propadlý Bohu. Klatý je to, co patří jemu, co jenom jemu náleží, protože on je vítěz. A když je něco klatého, tak je třeba se k tomu speciálně chovat. Na to nesmíte ani sáhnout. Na klatého se nesmíte ani dotknout. A Jozue to tedy vysvětluje tímto způsobem. Město se vším všudy je klaté pro Hospodina, myslím, je tam v 17. verši, já si to ještě podívám. Pro Hospodina. Jo, je to jemu. Naživu zůstane jen nevěstka Rachab se všemi, kteří jsou u ní v domě, neboť skryla posly,
které jsme vyslali. Jo, to znamená, ona je mimo hru právě proto, co pronesla. Jo, tím, co pronesla, se dostala do jiného režimu. Nevěstka Rachab. Jenom se mějte na pozoru před tím, co je klaté, abyste nebyli vyhubeni jako klatí, kdybyste vzali něco klatého. Přivolali byste na izraelský tábor klatbu a uvrhli jej do zkázy. Všimněte si, kolikrát v tom 18. verši je použito to slovo klatba, klatý. Když byste vzali něco klatého, stanete se klatí a budete vyhubeni. To znamená, když nebudete respektovat ten řád té klatby, zahynete. Ale nejenom to, když nebudete respektovat řád klatby, uvrhnete na izraelský tábor klatbu a uvrhnete ho do zkázy. To znamená, když vy nebudete respektovat ten řád, ohrozíte tím nejenom sebe, ale celou svou komunitu. Tak důležitý je to řád. Je to Hospodinovo. A to je třeba respektovat. Není to vaše. Jakmile tohle nebudete respektovat, uvrhnete na ten svůj lid klatbu. Jozue pokračuje tím, že teď konkretizuje, co to znamená. Teď mluvil obecně a tím konkretizuje, co to znamená. Co to znamená, že něco je klaté. To znamená propadlé Bohu. Všechno stříbro a zlato i bronzové a železné předměty budou zasvěceny Hospodinu. Hebrejský text má posvěcující je on. Opět, jako to bylo na počátku tohohle našeho textu v té 5. kapitole. To znamená, to už je teď jeho. To je součástí jeho. Dá se to na Hospodinův poklad. Tady končí ta Jozuova řeč, ten Jozuův výklad a nastupuje vypravěč. Když kněží zatroubili na šofary, lid strhl válečný pokřik. Jakmile lid zaslechl zvuk šofaru, strhl mohutný pokřik. Opět udělá stejnou věc, jako udělal předtím. Dvakrát upozornil na to, že obešli město 7krát. Dvakrát upozorní na to, že lid strhl válečný pokřik. Jo, dvakrát tedy upozorní na to, že se děje to, co ten Hospodin říká. Hradby se zhroutily. A lid vstoupil do města každý tam, kde právě byl. Tak dobyli město. Cituje Hospodinův výrok vypravěč. Ten Hospodinův výrok zní: hradby města se zhroutí a lid vstoupí do města každý tam, kde právě bude. No, neděje se nic jiného, než to, co ten Hospodin řekl. Tak, jak to řekl, tak ti lidé se chovají a tak se to taky děje. Jakmile ti lidé se takhle chovají, děje se to, co ten Hospodin v tom svém výroku ohlásil. Hradby města se zhroutily, lid tam vstoupil a tak to město dobyli, přestože už jim patřilo. Teď to realizovali. Právě protože tomu věřili. Všechno, co bylo ve městě, vyhubili ostřím meče jako klaté. Muže i ženy, mladíky i starce, též skot, mrav i osly. To je další vlastně instrukce, nebo spíš tohle už je popis následků toho, jak se chovat ke klatému. To, co je klaté, je zbaveno života. Předměty, které jsou klaté, jsou zasvěceny Hospodinu, to znamená používány pro uctívání Hospodina jako součást bohoslužby.
My se tady nesmíme zastavovat a taky nebudeme nad tím, že tam všichni vymřeli, kromě rodiny té Rachab. To je součást toho starozákonního světa, toho starozákonního vyprávění. Takhle to je nastaveno. Ti, kteří nepropadli Hospodinu, ti propadli smrti. Takhle je to prostě vymezeno. A dočteme si ten příběh. Ale oběma mužům, kteří jako zvědové prošli zemí, Jozue řekl: vstupte do domu té ženy, nevěstky, vyveďte tu ženu odtud spolu se vším, co jí náleží, jak jste jí přísahali. Jozue to řídí, Jozue plní jejich slib, takže se realizuje to, co už bylo řečeno v té 2. kapitole. Vypravěč pokračuje: ti mládenci zvědové tedy vešli dovnitř a vyvedli Rachabu i jejího otce a matku i bratry se vším, co jí náleželo. Vyvedli všechno její příbuzenstvo a poskytli jim místo za izraelským táborem. Takže nemuseli všichni umřít. Všichni věděli o těch Hospodinových činech v tom Jerichu, jenom jedna osoba na to zareagovala tím, že z toho vyvodila pro sebe nějaké důsledky. Tím zachránila život sobě a celé své rodině. To znamená otci, matce, bratrům a všemu, co jim náleželo. Takže ta možnost, že by nemuseli umřít, existovala. Jo, ale nikdo jiný, kromě té Rachab, z té informace o těch Hospodinových činech žádné důsledky nevyvodil. Takže oni vlastně umřeli právě proto, že ty důsledky nevyvodili. A Rachab neumřela, protože ty důsledky z té zprávy o Hospodinových činech vyvodila. Rozumíte, jak je to nastaveno? To není výpověď o krutosti. To je výpověď o tom, že vyznání víry zachraňuje život a nevyznáním víry ten život ten člověk ztrácí. Město se vším všude vypálili. Jen stříbro a zlato i bronzové a železné předměty dali na poklad Hospodinova domu. Ale nevěstku Rachabu, dům jejího otce a všechno, co jí náleželo, nechal Jozue naživu, tak zůstala uprostřed Izraele až dodnes, poněvadž skryla posly, které vyslal Jozue na výzvědy do Jericha. To je zajímavé. Dvakrát ten vypravěč, teď nevím, jestli to byl vypravěč, nebo to udělal Jozue, ne, jednou vypravěč a jednou Jozue, tam sdělí, že Rachab byla zachráněna, protože skryla posly. A nám by se to logicky líbilo lépe, nebo více, když by tam bylo řečeno, Rachab byla zachráněna, protože vyznala svou víru Hospodinu. Ale to, že skryla ty posly, je výpověď o její víře. Ona tu svou víru transformovala do činu. Ona jenom nemluvila, ona vyznala svou víru a součástí jejího vyznání víry je, že jim umožnila přežít. Takže tady máme vlastně spojená slova a činy. Vyznat svou víru znamená vykonat nějaký čin. Vyznat svou víru neznamená jenom mluvit. Až doposud jsme to měli spíš v té pozici, že vyznat víru znamená spíš mluvit. Ale tady je to ještě doplněno tím činem. A ten čin je tady zdůrazněný. Na tom činu je ta víra vidět. Protože to vyznání odezní, to zní jenom v tom okamžiku, kdy je pronášeno, ale na ten čin se vzpomíná. Ten čin vypovídá o její víře. A Jozue i vypravěč na ten čin upozorňují. Zůstala uprostřed Izraele, máme v tom 25. verši, až dodnes. A hebrejský text to má zase takové plastičtější, protože on tam řekne,
že ona sedí vnitru Izraele až dodnes. Jo? Ona se dostává do toho nitra toho Izraele. Vevnitř toho božího lidu. A poslední prvek toho příběhu je orákulum. Předpověď. V onen čas se Jozue zapřísáhl, pronesl přísahu. Prokletý před Hospodinem je ten muž, který znovu vybuduje toto město. Na svém prvorozeném položí jeho základy, na svém nejmladším postaví jeho brány. To je totální likvidace. Ta likvidace nastala v několika fázích, napřed spadly hradby, pak došlo k vyhubení těch obyvatel, pak došlo k rozvalení toho města a poslední fáze té likvidace je prokletí toho, kdo by chtěl to Jericho znova obnovit. Jo? A myslí se patrně to Jericho, které je centrem toho uctívání měsíce, které nese ten název Měsícov. Tenhle ten text se objevuje ve, myslím, druhé nebo v první knize královské, v 16. kapitole ve 34. verši. V době panování Omriovců, konkrétně druhého Omriovce, izraelského krále Achaba, severoizraelského krále Achaba, je tento výrok zopakován. V jeho dnech vystavěl Chiel Bételský Jericho. Na Abírámovi svém prvorozeném položil jeho základ a na Segúbovi svém nejmladším postavili jeho vrata podle Hospodinova slova, které ohlásil skrze Jozua syna Núnova. To je zvláštní. Takže on do té kletby vstoupil. Postavit město na prvorozeném a na nejmladším je patrně odkaz na to, že se tenkrát posvátnost těchto míst zajišťovala tím, že se do jejich základů pohřbilo dítě, nebo pohřbil živý tvor, živý syn. To byla živá oběť svého syna, která měla zajistit posvátnost té stavbě, to znamená o náboženskou božskou ochranu té stavbě. Tyhle ty mrtvolky těch dětí v těch základech těchto staveb byly archeologicky objeveny, to znamená, že ta praxe je archeologicky potvrzená. Taky víme o tom, že mezi těmi původními obyvateli byl ten kult obětování těch dětí živých, že někteří Izraelci také obětovali své děti, někteří králové obětovali své děti. Mezi nimi třeba judský král Achaz nebo judský král Menaše obětovali své syny, nebo severoizraelský král Joram ne. To byl moabský král Meša. Jo? Je to praxe v Izraeli absolutně zakázaná. Ale já vám to nepřipomínám jenom proto, že vlastně se to realizovalo, ale připomínám vám to z jiného důvodu. Tam je napsáno v té královské, že se to stalo podle Hospodinova slova, které ohlásil skrze Jozua syna Núnova. A v tom Jozuovi není napsáno, že by pronášel Hospodinův výrok. Tam je napsáno, Jozue se jenom zapřísáhl. To znamená, že to, co pronesl Jozue, a my nemáme napsáno u Jozueho, že by mu to nadiktoval Hospodin. Takže on pronesl Hospodinův výrok. On to možná ani nevěděl, že pronáší Hospodinův výrok. A to je další doklad toho, že Jozue je prorok. Protože Hospodinové výroky pronáší jenom prorok. Jo, Jozue tady touhletou věštbou, která v Jozuovi vypadá jenom jako věštba, tak vlastně pronáší něco, co říká Hospodin. A my nevíme, z toho Jozuova příběhu nevíme, že by Jozue věděl, že pronáší Hospodinův výrok.
To se dozvídáme až od toho vypravěče v té první královské 16. kapitole. Někteří proroci to nemusí vědět. A jiní proroci si zase myslí, že Hospodinové výroky pronáší a jenom žvaní. To jsou falešní proroci. Ale jak my, prostí lidičkové, máme poznat, kdy to mluví Hospodin a kdy ne? Na to už se ptá Mojžíš v 18. kapitole 5. Mojžíšovi. No a my jsme si dočetli, ještě jsme nedočetli, poslední věta nám schází. Hospodin byl s Jozuem a pověst o něm se roznesla po celé zemi. Říká vypravěč. A potvrzuje tím to, co Hospodin řekl v tom výroku u Jordánu. Dnešního dne jsem tě začal před zraky celého Izraele vyvyšovat, aby poznali, že jsem s tebou, jako jsem byl s Mojžíšem. Vypravěč vám tedy připomíná, že Hospodin něco řekl a že plní to, co řekl. Děje se to, co Hospodin řekl. Hospodin je s Jozuem a pověst o něm se roznesla po celé zemi. O kom pověst o něm? O Jozuovi nebo o Hospodinovi? Ono to je možná jedno, protože Jozue je postava, jejíž jméno znamená Hospodin zachraňuje. Takže když pověst o muži, který se jmenuje Hospodin zachraňuje, se roznese po celé zemi, tak se automaticky roznáší pověst o Hospodinovi, který zachraňuje. Jo? Jozue a Hospodin jsou v souladu, takže to nemá asi smysl od sebe oddělovat. Ale v hebrejštině zase je to zvláštně formulováno a stala se, anebo a je Hospodin s Jozuem a je slyšení jeho v celé zemi. Takhle to překládají ekumeničtí. Pověst o něm se roznesla po celé zemi. To je vlastně už interpretace. Ale ten text naznačuje ještě něco jiného, ten původní. Naslouchání Hospodinu je v celé zemi. Všichni, kdo v té zemi jsou, naslouchají Hospodinu. Nejenom Izraelci. Oni mu budou naslouchat i ti původní obyvatele. To se dozvíme v 9. a v 10. kapitole. Že i když nejsou účastní toho dění bezprostředně, tak oni to registrují. Oni tomu naslouchají. Jedny to přitahuje, jiné to mobilizuje k odporu. Ale všichni v té zemi to slyší. To, co ten Hospodin dělal, to je veřejné. Nepotřebuje to žádnou reklamu. Je to slyšet. O to se Hospodin postará. Nepotřebuje naše reklamní kampaně. Tak jsme si přečetli 6. kapitolu dneska. Klíčové sdělení je to, co tam říká ten Hospodin, a já jsem se snažil zdůraznit hlavně to, že na tomhle příběhu se modelově ukazuje, jak to funguje v tom božím lidu. Že žijí z toho, co říká Hospodin, děje se to, co Hospodin říká, a jakmile to takhle je, tak se tomu božímu lidu daří dobře. To znamená, vstupují do té zaslíbené země, porážejí nepřátelé, překonávají nepřekonatelné překážky. Jakmile tomu Hospodinu naslouchají, to jediné se od nich očekává, že mu budou naslouchat, tak jsou schopni vstoupit do té budoucnosti. Tohle je to hlavní sdělení té 6. kapitoly, které bude potom v dalších variacích ještě, ovšem už ne takhle podrobně, jo? Ještě připomínáno, že v té nové situaci se dá žít, přežít, orientovat se a rozhodovat se na základě naslouchání tomu, co říká Hospodin. My se ještě pomodlíme a Roman to pak propojí, abychom si o tom když tak mohli popovídat. Hospodine, děkujeme ti za to, že jsme si při čtení tohoto příběhu směli uvědomit, jakou obrovskou moc má tvé slovo,
jak i od nás očekáváš, abychom se tvému slovu vystavovali, jak pro svůj život, pro svou budoucnost i pro svoje děti potřebujeme být pod vlivem tvého slova. Pomoz nám, Hospodine, naslouchat, rozumět. Pomoz nám nechat se tvým slovem ovládnout, tak abychom dokázali svými životy tvé slovo zjevovat. Amen.